Je to takový živý kompost. Dýchá. Plný hmyzu. A hmyz pro vás bude pracovat. Zadarmo. Zadarmo ne, musíte mu dát živiny a prostor. A ta úroda stojí za to. Je důležité, aby to bylo provzdušněné. Ty bakterie, to, které pro vás pracují, taky chtějí dýchat. Že v tom betonu už to takové růžové není.